Záměrem bylo nenásilně provázat všechny lidské smysly a spojit tak zdánlivě neslučitelné, delikátní pokrmy spolu s uměleckou tvorbou. Ambicí rezortu Luhačovice je komunikovat nové skutečnosti. Například to, že Luhačovice nejsou jenom lázeňské místo, ale že je to například místo, které je známé svou gurmánskou tradicí, svými pokrmy. Takže tímto způsobem, nebo tohle byla ta základní myšlenka, uspořádat výstavu Gourmet s panem Ondřejem Olivou, který své artefakty zaměřil právě na toto téma. Oliva ve svém oboru není žádným nováčkem. Za sebou má celou řadu výstav a sochařských sympozií v České republice i v zahraničí. Od března letošního roku jsou jeho díla zastoupena také v Národní galerii v Praze. Tak vlastně ty věci, které tady dneska jsou vidět, tak jsou součástí mé diplomové práce, kterou jsem vlastně dělal na Akademii výtvarných umění. Ta diplomová práce se týkala právě jako estetiky, gurmánství a vlastně aranžování jídla, vlastně gastronomie jako celkově. Takže vlastně ty věci tohle téma jako rozvíjí a pokračují v něm. A jako právě tady to spojení s tímhle hotelem je podle mě jako ideální vlastně příležitost ty věci vystavit v místech, kde vlastně ta gastronomie souzní s tím uměním. Což myslím si, že to je jako naprosto v pořádku. Vlastně každý jako labužník a jak to říct, každý konzument výtvarného umění si vlastně může tady ukousnout kus z toho zakázaného ovoce. Zakousnout nejrůznější delikatesy z dílny šéfkuchaře, tentokrát na téma Amerika, mohli i hosté vernisáže. Nápad propojit její start s gala obědem hostům přinesl nevšední zážitek, spojení jídla a umění.